festival tady v Dubněnech děláme druhým ročníkem, takže teprve zkoušíme co a jak, proto jsme to udělali touto formou, že to máme celý víkend dopoledne na různých stanovištích a podle toho se uvidí, jak to bude do příštích let, jak to podle toho, kolik ještě třeba přijde zítra lidí a tak. Co se týče toho festivalu, tak hlavně je to zaměřené na to, že to ukazuje na fenomén ptačí migrace a hlavně na vlastně na překážkách, které ptáky jako čekají na, během té jejich migrace do teplých krajin nebo na to zimoviště. Takže na to se snažíme upozornit, protože třeba v jižní Evropě jakože hodně ptáků střílejí, nebo i třeba na Blízkém východě je to docela problém, kdy lovci třeba v Libanonu střílí jako tisíce ptáků. Prakticky jediným zdrojem informací o tom, jak se ptáci pohybují. Funguje to tak, že my chytneme ptáky do takových nárazových sítí, což je síť, která je natažená v terénu a pták, který letí a chce proletět skrz ní, tak ji nevidí, spadne do ní, tam se trochu zamotá, aby z toho nemohl ulítnout. My tam pak přijdeme a ty ptáky vyndáme a těm ptákům nasazujeme takovéhle kroužky. Kroužky jsou z hliníku, mají na sobě vyražený název naší kroužkovací stanice, což v Čechách je Národní muzeum Praha, a potom takový specifický kód, který je pro každý kroužek jedinečný. No. Tady u kosů a u hodně ptáků se stáří poznává podle různých generací per. Tady vidíme, že všechny pera jsou stejně stará. Není tady žádný jako rozdílný odstín, není tady žádné jiné zbarvení. To znamená, že ten pták je starý a letos po tom, co dohnízdil, tak vyměnil všechno peří najednou. Oni totiž ptáci mladí a staří pelichají trošku jinak a díky tomu tam právě pak může vzniknout ta jiná generace těch per. Kosům dáváme takhle velký kroužek a dává se jim vlastně na běhák, což je teda tady ta část nohy, která je pokrytá už jenom nějak kožovitýma šupinkama se schlýma, takhle mu toho tam dám a kleštěma se ten kroužek zmáčkne kolem té nohy. Vždycky je potřeba podívat se, aby ten kroužek byl na té noze volný, aby tomu ptákovi nějak nevadil. Můžete vidět, že tam je místo, tím pádem nehrozí žádný zranění, nehrozí tam třeba žádná plísina, nic takového, protože ten kroužek může po té noze volně pohybovat a protáčet se. Další druh taky určitě všichni poznáte. Další druh je sýkora konědra. V tomhle případě je to samice, zrovna se u nich pozná stejně jako u toho kosa, akorát tady je to mladý pták. Takže se můžeme podívat, že tady je vlastně rozdílný ten odstín. Jo. Tady je takhle světlá, nebo taková jako ne tak výrazná modrá, jako tady na těch velkých krovkách, potom tam je rozdíl v tom odstínu. Někdo z vás nezná, možná ho někdo z vás zná naopak dobře. Přesně tak, je to mlynařík dlouhoocasí, je to váhou i tělem úplně maličký ptáček, váhou srovnatelný třeba s budničkem menším. Nicméně má extrémně dlouhý ocas. Můžeme se podívat, že dobré to tělíčko končí tady. No. Zbytek už jsou jenom rýdovací pera a celý ten ocas. Aby jsme to urychlili, tak Jirko, když si však o tom povykládá, já si potom vezmu a kdo bude chtít, tak se ho vyhodí. Jo, tak on hrozně to hryže. Tak přesně tak, sýkora modřinka. To je mezi kroužkovateli takový méně oblíbený pták právě kvůli její povaze skvělé. No, sýkory, ať se nezdají, tak jsou to ptáci, kteří jsou extrémně svalnatý na to, jak jsou velký. Navíc jsou extrémně odvážní, což v té kombinaci dává to, že vám opravdu nedají pokoj. Navíc mají ještě docela ostrý zobáček. Bolí to. No, ale jinak teda menší příbuzná, to je konědry, která tady byla před chvílí, ale obě dvě doopravdy to jsou jako ptačí bojovníci, dokážou se poprat třeba, když je nějaká kompetence o třeba hnízdní dutinu nebo budku, kde by měly hnízdit, tak ty sýkory dokážou vyhnat mnohem větší ptáky, než jsou sami. Pěluška modrá, takový náš poměrně běžný pták, nicméně zcela neznámý, protože on většinou tráví tím, že pobíhá někde v křoví nebo v nějaké jako blízko země. Není moc nápadná.
nicméně poměrně zajímavý pták. V hnízdní době je ta modrá, kterou tady má na těch prsů kolem hlavy, ještě mnohem výraznější, takže kdybyste viděli samce někdy na jaře, tak bude vypadat ještě mnohem vybarvenějc. Tak. Tak to je zase pták, kterou už byste mohli poznat. Jo, červenka! Správně, to je červenka. To je zase takový typický pták, hlavně zahrad. Jo? Bíhá dost často různě po závodcích, po zahrádkách. Loví tam hmyz, nějaké mušky, pavouky. A její obliba je, když člověk rije na zahradě, tak kolem rýče skáče a tahá žížaly ze zemi, takže to je takový pomocník zahrádkáře. Do sítě na pivce jsme schytli toto. Bažám! Bažám! Takže dneska se nám do sítě, krom síkorek, červenek a pivušek, zamotal taky bažán. Tohle je tedy už krásný samec. V Čechách ho máme spojenýho asi hlavně s lovem a myslivcema, nicméně to je nádherný pták, takže určitě stojí za pozornost. Vybírá se tam hmyz a všechno možné. Takže k tomu mám ten tady je u vody kolega se statevným dalekohledem, má tam nějaké orly mořské, ještě předtím tam seděli, takže možná tam něco uvidíte. A potom ještě je třetí stanoviště u ohrady, takže tady od ohrady, podol ohrady a otevřenou bránou do ohrady a ke kolegovi. A oni vám potom dají další instrukce, kam máte jít. A kdo jste už u nich byli, tak tady je kolega hydrolog, který má tady na kraji pole stanoviště, má tam nějaké berberky vodní nachytané a tak, takže to bude určitě taky zajímavé. My jsme se začali věnovat tomuto území, které bylo značně jako zarostlé, degradované. Roky se tady nehospodařilo, takže to zarostlo. A bohužel to zarostlo z velké části zlatobílem, což je jako nepůvodní invazní druh. Tady můžeme vidět jako jeho zbytky. A my jsme nejdřív začali teda to sekat křovinořezem. Něco jsme i vyřezali, tam jsme třeba převedli vrby na hlavy, což byl jako tradiční způsob hospodaření stromů. I tady v Dubňanech se to dělávalo v minulosti, že se stromy ořezávaly v určité výšce, používalo se to hlavně jako topení a nebo jako krmivo pro dobytek, takže ty stromy potom mají tendenci vytvářet hlavu. No a potom jsme to přepásali ovcema, aby nám trošku usnadnili práci a teďka jsme postoupili zase, víš, že jsou tady jako krávy. Pořídili jsme 4 krávy uherského stepního dobytka. Budou stříbřitý, to je z takových jako fenoménů, pavouk, který umí výborně jako fungovat pod vodou i na vodě. Rybníce tady by nebyly třeba perlorodky nebo velevruby, ale byly by tady ty škeble, ty umí taky filtrovat. Pak jsou tady plží, zástupci plžů, to jsou vlastně vodní šneci, kteří nemají 2 lastry, mají jenom 1 lastru a mají tu svalnatou nohu, pomocí které se pohybují. Tohle je plovatka bahení, jeden jako z typických takových druhů, které uvidíte všude, tam si můžete vzít do ruky lastru. A pak je tam třeba okružák prosky. Těch druhů vodních plžů je taky desítky. Thank you.